Hare Krishna. Hare Krishna. So, just man left. No assembly. We continue today discussion on Grihastha Ashram. And you asked me to also present my story, and then there will be some question and answers session. And if there is something left, still you want to say? Yes. Takže teďka nám pokračujeme teda s naším tématem o Grihastha Ashramu. Taky byla žádost, jestli Prabhu trošku mohl pozdílet svůj osobní příběh. A byly prostor na otázky a možná ještě něco dodal třeba, co si myslíš, že ještě nezahrnul. First, I would like also to address this your question yesterday's about this sex between husband and wife. If someone wants to later become more fixed in devotional service, and what to do then if the other is not prepared and so on. Ještě bych trošku se vrátil k té otázce o tom sexuálním životě, která byla včera položena ohledně toho, když jeden ten partner se chce už jakoby víc jít kupředu v duchovním životě a ten druhý ještě pořád na to není připravený. And I commented that this is not in Shastra, any acharya, anything like this. Já jsem dal ten koment, který není jako nikde v šástře jasně zaznamenán, nebo není vyštěn áčáriou, nebo tak. And then I was thinking about, and in fact, in the beginning I was quoting these Prabhupada's letters that could support this view. So if one has this need, then it's natural to fulfill this need within the marriage, not without outside of marriage. A ještě jsem přemýšlel o tom a vzpomněl jsem si, že vlastně na začátku jsme mluvili o těch dopisech Prabhupády, který vesměs takový podporují to tvrzení, které jsem dal, že je lepší to raději udržet jakoby v rámci manželství, než jít za hranici manželství s tím problémem. Yes, of course it is recommended, as I also mentioned, to repent his or her inability to withstand this need, but to perform devotional service continuously with a joyful heart. Taky jsme mluvili o tom, že člověk by měl jako litovat, že má tady tu slabost a že to nedokáže překonat tohleto nutkání, ale přesto by měl dál pokračovat s šťastně nebo v dobrém náladě. Yes, so this, of course, devotional service should be our first concern, but if this need should be somehow or other fulfilled, it should stay within marriage, in any case. Oddaná služba je samozřejmě jako priorita, ale pokud to může být tohleto vyřešeno v rámci na manželství, tak je lepší, když to je vyřešeno takto. And of course, prayer also helps very much. A samozřejmě i modlitba hodně pomáhá. So those who are more strong, they should also pray for their partners and spouses who are not so strong. A pokud je někdo silný, tak se může modlit o svého partnera, ten protějšek, který není tak silný. Yes, so this is very important. To je velmi důležité. Okay, then I would like to address another point
about decision for children. A ještě bych chtěl oslovit bod ohledně rozhodnutí pro děti. This is of course should be agreed upon by both husband and wife. Měli by s tím souhlasit oba, manžel i manželka. But I would recommend that couple have children and more than one and more than two. Doporučuji, aby ten pár měl děti a víc než jedno a ideálně víc než dvě. And even if possible more than three. A pokud možno třeba i víc než 3. Yes, because if a family is little wider, is many members of the family, then family is very strong, and the children they take care one for one another, and the parents are not so burdened anymore, and they also have some working power at home. Protože ta rodina je potom větší, je taková silnější, ty děti se taky můžou postarat jeden o druhého, když už jsou větší, tak potom ty děti už tolik nezatěžují rodinu a zároveň člověk má doma nějakou taky pracovní sílu. And they're not so much self-centered because the care of their parents is divided to all children, not just to one or two. A nejsou tak sebestředné ty děti, protože ta péče těch rodičů je potom rozdělená mezi ty ostatní děti taky. Yes, not focused just on one or two children. Nesoustředí se jenom na jedno nebo na dvě děti. Yes, and this is beneficial for their spiritual growth, of course. To je potom prospěšné pro jejich duchovní růst. If there is just one or two, then they tend to be very self-centered. Pokud je tam jenom jedno dítě nebo třeba dvě děti, tak mají tendenci být takové sebestředné. Especially if there is only one. Zvláště když je to jenom jedno dítě. Because he's used that all focus in this world is just on him. Protože si zvykne na to, že veškerý fokus všech v tomto světě je na něj. Yes. So it's really recommended, and of course to have children as young as possible. A to je doporučeno a taky je dobrý mít ty děti co nejmladším věku. Not at 40. Ne ve 40. Because then your children are grown up when you're if you have first child at 40 and second maybe at 42, 40 until 45, then you're 65 and they're grown up children, and this is crazy. A když máte první dítě ve 40 a pak druhý, třetí, třeba do těch 45 let, tak potom ty děti vyrostou, až když vám je 65, jsou dospělí a to je už jako hrozné. And if you have child at 50, a když máme dítě v 50, and this is not unusual, a není to neobvyklé, also in our society, i v naší společnosti, especially for men. Women are usually not able to have children at that age. Zvlášť pro muže, protože pro ženy to už v tomto věku většinou nebývá možné. Usually, that there are some exceptions, but Jsou tam výjimky, ale většinou to tak je. so it is. If we are 50 when we have a child, and when child grows up, we are ready for death. Takže když člověk má jen těch 50 a než to dítě vyroste, tak už je tak akorát zralý na smrt. Yes. So I would really recommend, and not just I, it's Shastra and Prabhupada
is telling this, that one should marry man at 25, women before, and so to have children, of course, when we are at this age, very young. A Prabhupada to samozřejmě doporučuje šástra, že člověk se má oženit třeba do věku 25 let a pak mít děti i zda žena, dokud jsou ještě velice mladí. So then next thing I want to stress that it is very important in Grihastha ashram is mission. A další věc, kterou bych chtěl velice zdůraznit, která je moc důležitá pro Grihastha ashram, je mise. Of course, this applies to every ashram. Everyone, in fact, even if it is without, if he is or she is without ashram, he or she should, of course, have some strong mission for Prabhupada's mission. A to samozřejmě platí pro ostatní, kteří nejsou v Grihastha ashramu, nebo jsou v jiných ashramech, nebo nejsou v ashramu, aby měli silný smysl pro misi, pro Prabhupadovu misi. Yes, because if you are without mission, it is said by Martin Luther King the Jr. If you don't have anything that you will die for, you don't have anything meaningful to live for. A jak říkal Martin Luther King mladší, junior, tak pokud nemáme něco, za co nám v životě něco, za co nám stojí zemřít, tak vlastně nemáme pro co žít. So this should be also our guiding thought in devotional service, that we should have some mission for Srila Prabhupada's this movement and Lord Chaitanya's movement. To by měla být taková naše průvodní myšlenka během toho, jak vykonáváme oddanou službu a žijeme jako oddaní, že bychom měli mít nějakou misi pro Srilu Prabhupádu a jeho hnutí. And of course, as I think I was talking a little bit about this even before, even ashram itself gives us some mission. A už jsem o tom mluvil, už jen ten samotný ashram nám dává misi. So if we are in Grihastha ashram, our mission is to help our family to become devotees. Pokud jsme v Grihastha ashramu, tak naší misí je pomoct naší rodině, aby se stali všichni oddanými. And this is our foremost mission in life. A to je naše nejpřednější životní mise. That is more important than having prosperous and wealthy life. To je důležitější, než mít nějaký takový bohatý a prosperující život. Because by having prosperous life, we will lose everything if we don't gain Krishna consciousness. Pokud máme prosperující život, prosperujeme v životě, po té hmotné stránce, tak potom to všechno přijde, pokud se nebudeme vědomi Kršny. So, the foremost mission of the father is that his wife is Krishna conscious and that his children are Krishna conscious. Pro otce ta nejdůležitější mise je, že jeho manželka bude si vědoma Kršny a jeho děti budou vědomi si Kršny. So his duty is to create spiritual atmosphere within home. A jeho povinnost je vytvořit v domově duchovní atmosféru. His duty is to create temple out of his home. Jeho povinností je z toho domova vytvořit chrám. His duty is to establish daily schedule of the family, spiritual daily schedule of the family. Jeho povinností je sestavit pro rodinu jejich duchovní režim, rozvrh. And his duty is that all family follows this schedule. A taky jeho povinností zajistit, aby celá jeho rodina následovala tento rozvrh denní. Without exception. Bez výjimky.
For example, if I take example from my life, even now when children come home, when there is Mangal Arati at home, everyone attends Mangal Arati without exception, even grown up children. Takže já dám příklad ze svého života, dokonce i dnes, když moje děti, které už jsou dospělí, přijedou na návštěvu domů, tak když je Mangala Arati, každý tam musí být. Všichni. And when there is lecture, everyone listens to the lecture. A když je přednáška, všichni poslouchají přednášku. And when there is Gaura Arati, everyone attends Gaura Arati. A když je Gaura Arati, každý je na tom Gaura Arati. When we read together, everyone must attend this. A když čteme společně, tak každý se toho musí účastnit. So this is duty of the father. To je povinnost otce. And of course, when one program is deep inside of one consciousness, then there is no problem. Just when something begins, everyone gathers by themselves. Když ten program, nebo je to tam hluboko vžito v tom člověku, prostě tím, že tak to pro něj není problém. Jakmile něco začne, takový program, všichni přijdou. There is no need to go with the stick to everyone. Není potřeba běhat po baráku s tyčkou. And urge them to come. A nutit je, aby přišli. So this should be the system introduced by the father. A to by měl být systém zavedený otcem. Yes. And mother, of course, her foremost duty is to create this loving atmosphere. A pro matku tou nejpřednější povinností je vytvořit tu láskyplnou atmosféru. And that means good prasadam and yes, this is really extremely important, especially for children, to have always good prasadam and also sweets and no outside food allowed. A žena musí připravovat velice chutné prasádam doma. To je velice důležitý a to ještě zvláště pro děti, aby tam bylo pořád dobrý prasádam a sladkosti a nikdy žádný jídlo zvenku. Nikdy. No chips or other snacks from the shop. No way. Žádný chipsy nebo jiné chuťovky z obchodu neexistuje. Yes, this is so detrimental for consciousness of the children. To je hrozný pro vědomí těch dětí. And no juices from shops. A žádný juicy z obchodu. Yeah. Water or tea from home or milk or anything, but nothing from a shop. A může být voda, nebo čaj z domova, nebo mlíko, cokoliv, ale nic z obchodu. We may even make our own juice from fruits, but not from the shop. Můžeme si udělat svůj džus z ovoce, ale ne z obchodu, nekupovat z obchodu. This should be spiritual standard of the family. To by měl být duchovní standard rodiny. Yes, because foods from outside are packed with they have different effect on our mind. Of course, they are prepared by karmis, not for Krishna's pleasure, but for their profit. Jídlo zvenku tak má vliv na naše vědomí. Samozřejmě připraveno karmis, není vůbec připravováno pro kočného potěšení, je děláno pouze pro profit. And of course this energy, this consciousness influences our consciousness. A toto vědomí jednoduše ovlivňuje naše vědomí. And on the other side, it is the message for our children that karmis have something really good stuff that can be enjoyed very much and something that we cannot make. A taky to dává poselství těm našim dětem, že karmis, oni dělají nějaký fakt dobrý věci,
který my jako oddaní nedokážeme dělat. And this is of course the tremendous message for our children. A to je takový It's very bad message. Prostě je to špatný poselství pro ty naše děti. Yes, for their understanding of spiritual life and material life. Pro jejich pochopení a porovnání toho hmotného a duchovního života. So, what can I tell about our experiences? My wife and I, we married more than 25 years ago. Teď co můžu říct o svých zkušenostech, já jsem si svou ženu vzal před více než 25 lety. Just little after when we started Krishna consciousness. Bylo to jenom chvíli potom, co jsme začali svědomím Kršny. So we married in the church. We didn't have Vedic marriage. Jsme se vzali v kostele, my jsme neměli tenkrát védskou svatbu. Because we were both Christians before. Všichni jsme byli oba křesťaní. We wanted to become missionaries to go somewhere in Africa together. A chtěli jsme být misionáři, chtěli jsme jít spolu někam do Afriky nebo někam. Yes, but then we became devotees. And we had 2 sons first, and we decided that wife should stay at home. A pak jsme teda se stali oddanými a máme 2 syny, jsme pořídili a dohodli jsme se, že žena by měla zůstat doma. Although she had an opportunity to have well-paid and not so hard job. I když měla možnost mít velice dobře placené zaměstnání, které nebylo moc náročné. But it is extremely important for a wife to be at home, because home without mother and home without a wife is like crematorium. Ale Bůh bez matky a bez manželky, to je jako dům. Co jsem říkal? Bůh. Sorry. Jsem samozřejmě dům. Bez manželky, no bez matky, tak to je jako krematorium. Yes. So if husband comes home and there is no wife, it's really empty, everything. And if children come home from school or from everywhere and there is no mother, they also become crazy. A když muž přijde z práce a přijde domů a tam ta manželka vlastně není, tak to je velice všechno prázdný, takový jako bez života. A když děti přijdou ze školy a není tam matka na ně nečeká, tak to je taky šílený. Mother should be at home and create this loving atmosphere, and if possible children should be homeschooled, not to go to ordinary school. A matka by měla být doma, vytvářet tam tu láskyplnou atmosféru a děti by měly být vychovávány domácí výukou nebo vzdělávány, pokud je to možné, a nechodit do normální školy. I heard that this is possible here in Czech Republic, so this is very good. Use this opportunity by all means. Takže slyšel jsem, že tady to je možné v České republice, tak to je velice příznivý a využijte toho všemi prostředky. Because as we know, Prabhupada called this schooling system slaughterhouse for children. A protože, jak víme, šla Prabhupada nazýval tento školský systém jako jatka pro děti. I also don't recommend
this may sound a little controversial, but it's my firm belief. I don't recommend Gurukula. Já nedoporučuji Gurukulu, i když to je moje silná víra. Maybe a little bit controversial. Může být kontroverzní. Because our Gurukulas are not as it was designed in the Vedas. Naše Gurukuly nejsou takové, byly navrženy ve Védách. We know the classical Gurukula was at Guru's home, and Guru had a wife, and it is described that this Guru's wife was caring for Guru's disciples as for their her own children. She even bathed them and fed them and everything. A ta žena, nebo tam ta Gurukula byla v domově toho gurua, který tam žil se svojí manželkou, a ta žena se starala o ty kluky, o ty děti, jako kdyby byly vlastní, včetně koupání a všeho. Yes, so they were emotionally satisfied. Ty děti pak byly emotivně uspokojeny. And of course there was no internet available. Samozřejmě nebyl žádný internet dostupný. So, but nowadays these Gurukulas, there are many students in these Gurukulas without any motherly love. A dneska v těch Gurukulách je mnoho studentů bez mateřské lásky. And they don't have strong father just for them. A nemají silného otce taky, jenom pro sebe. And there is also some internet available. A ještě tam je potom dostupný nějaký internet. And they develop deep desires because they're not emotionally satisfied. They develop deep desires for material enjoyment, and so many of these Gurukulis, as we know, fall down. They don't follow devotional life. A potom jsou emotivně uspokojení, rozvinou silné materiální touhy a jak víme, mnoho z nich potom poklesává, nepokračují s duchovním životem. So we should definitely our children should have emotional be satisfied. That means they should have their close connection with mother and father, and father should be extremely strict, especially with the boys. The boys need military training. Děti by měly mít takto blízký vztah s otcem i s matkou a měly by dostat disciplínu, a zvláště kluci, ty by měli mít opravdu vojenský výcvik. Yes, this is most needed, of course, for boys' psychology. A to je velice důležité pro psychologii chlapců. Girls should be not, of course, under this regime. A dívky by neměly být pod takovým režimem. They should feel loved, mostly. Oni potřebují být cítit, že jsou milovány. They are by nature very good, so they do whatever they are told, especially if they feel they are loved. A oni musí být cítit, že jsou jakoby dobrý, že se jim daří v životě, a hlavně to, že jsou milovány. But this strict discipline is not suitable for them. Ale ta striktní disciplína to pro ně není příhodná. But for boys it is very much, and especially from the this Bhagavata stage from 5 years onwards,
and even before they should know what is right and what is not right. Because we can hear many times. Just translate it. A zvláště potom ty kluci to potřebují, aby to měli od věku 5 let a i dříve už by měli vědět samozřejmě, co je správně a co je špatně. Because many times we can hear that before they are 5, they can do anything they want. Protože často slyšíme, že před věkem 5 let můžou si dělat, co chtějí. But this is wrong interpretation. A to je špatná interpretace. They can of course do anything they want in the sense that they don't have strict discipline, but they should know what is wrong and what is right. They should be told, don't do this if they do something nonsense. Don't do this, and they are not allowed to do nonsense. A neznamená to, že si můžou dělat úplně co chcou, to je špatně interpretováno, to znamená, že si můžou dělat, co chtějí, to znamená, že nemají přesnou rigidní disciplínu přes den, ale jsou učeny, co je špatně a co se nemá dělat a nemůžou dělat různý nesmysly, to prostě mají zakázané. And this is from the earliest childhood, and this applies for both boys and girls. A to platí pro chlapce i holky od toho nejmladšího věku. So they cannot do any nonsense they want. A takže nemůžou dělat žádný nesmysly, které by chtěli. Yes, and then when they are 15 and more, of course we don't exercise this strict discipline anymore. We just become a well-wishing friend. A když jim je 15 a víc, tak už neaplikujeme na ně tu striktní disciplínu, ale stáváme se jejich přejícím přítelem. And they should be considered responsible personalities at this age, and we don't interfere with their desires or life decisions, and we leave them and they should feel our trust. A my tam už jako nenabouráváme se do těch jejich životních zájmů a tak dále, navíc jim naši důvěru a naši podporu. And trust. Yeah, but of course, if they live at home, they should follow family spiritual program. Ale když žijí doma, tak je důležité, aby následovali dobrý duchovní program. And family spiritual program means chanting in the morning and Mangalarati class, Gaurarati, reading together, everything. A ten program znamená, že prostě musí Mangala Arati, čtení společně, přednášku, všechno. And chanting, you mentioned? Jo, zpívání. Taky. Yes. And we established this system at our home. Wife was at home, we homeschooled our children. And then when we had a daughter, the boys were already homeschooled at that time. And because usually a wife, of course, had these school subjects with the boys, I had spiritual program with them, learning shlokas and so on. A my jsme měli ty chlapce, kteří už v době, kdy se narodila dcera, měli to domácí vzdělávání. Manželka s nimi dělala ty akademické předměty do školy a já jsem dělal ty duchovní. We taught shlokas together. Zpívali jsme šloky spolu. And when the boys were not listening to their mother because she also had to tend to the newborn daughter, then they had to do school with me, but they had of course to get up from bed earlier at 4
o'clock in the morning that they could do school with me when I was at home. A když matka nemohla, protože se musela starat přece o to novorozené dítě, tak měli školu se mnou a proto, aby to tak mohlo být, tak museli vstávat ve 4 hodiny ráno, protože v tu dobu jsem byl ještě doma a mohl jsem se jim věnovat. Yes, and it is also important to teach children some musical instruments. A je to velice důležité taky nechat děti, ať se učí na nějaké hudební nástroje. Because our movement uses these musical instruments as worship of the Lord. V našem hnutí hudební nástroje jsou používány pro uctívání Pána. So it's very beneficial for children to and for whole society of devotees that children can play musical instruments very well. Takže je dobré, když se nám podaří ty společnosti mít děti, které dokážou ty hudební nástroje ovládat velice pěkně, hrát na ně pěkně. And as it goes this saying, mens sano in corpore sano. Mens sana in corpore sano is that healthy spirit and healthy body, they should be also physically very active. For example, my children attended some physical training also. Takže ve zdravém těle zdravý duch, takže moje děti taky měly nějaký fyzický výcvik. Yes, all three of them. Všechny 3. So this is very beneficial. To je taky prospěšné. And they attended musical school, of course, outside, because neither myself nor my wife couldn't play any musical instrument very well. A hudbu se učili jinde od jiných, protože ani jeden z nás, já ani moje manželka, nejsme v tom dobří. And also they trained outside. They were attending some club. A taky trénovali v nějakém klubu, prostě mimo domov. Yes, so they had, so that in this sense they had also association of other people, but not so much that would influence their consciousness. Tímto způsobem měli kontakty s jinými lidmi, ale zároveň ne tolik, aby to příliš ovlivnilo jejich vědomí. One other very important thing is that there should be no pleasure outside of Krishna consciousness. Jedno pravidlo je, že by tam neměl být žádný požitek mimo vědomí Kršny. If our family seeks pleasure in some pleasure parks or I don't know where, in cinemas and whatever, then the consciousness, the message for children is pleasure is outside of Krishna consciousness. Pokud jako rodina jezdíme za požitkem někam jinam, než je ve vědomí Kršny, někam do nějakého zábavního parku, nebo třeba snad i do kina, nebo něco takového, tak to poselství, které ty děti z toho dostanou, je, že požitek, tak jo, tak ten se nachází mimo vědomí Kršny, tam ho hledáme. So the only pleasure is of course in Krishna consciousness, so we should teach our children in this way. Takže jediný požitek je samozřejmě pouze ve vědomí Kršny a tímto způsobem bychom měli naše děti taky učit. And they enjoy, in fact, coming to the temple, children, especially if brahmacharis are also very friendly towards the children, and this should be, they should be. We had a great fortune that brahmacharis were like friends of our sons. A pokud děti chodit s nimi co nejvíc do chrámu a v tom chrámu by měli být všichni k těm dětem přátelští, brahmačárini, a to je velice důležitý. My jsme měli to štěstí, že v našem chrámu brahmačárini byli velice přátelští k dětem a byli vlastně takový kamarádi pro naše syny. And the topmost pleasure in Krishna consciousness is of course padayatra.
A ten nejvyšší požitek, který byl pro nás, tak byla padájátra. And you are really fortunate that you have very good padayatra organized here in Czech Republic. A vy máte to štěstí, že tady je dobrá padájátra organizovaná v České republice. Bring your children to padayatra every year. This is most joyful occasion. A vemte děti na padayátru každý rok, to je velice radostná událost. Even now, my son, he lives in London. He's married there, but comes every year to Slovenia to attend Padayatra. A můj syn žije teďka v Londýně, tam je oženěný a každý rok přijíždí do Slovinska na padayátru. At least for a few days. Aspoň na pár dnů. Because this left so deep impression of joy in his heart. To zanechalo velkou radost v jeho srdci, takový otisk radosti. Of course, family can go together somewhere in nature and this, but temple should be more pleasurable. Takže taky je možnost jít někam do přírody a tak dále, to je taky pěkný, ale chrám by měl být ještě příjemnější. For example, if we went somewhere together just as family, we went together to high mountains. Když jsme šli jako rodina někam společně ven, nebo jako někam na výlet, tak jsme šli třeba do nějakých hor. And that meant 3 hours of hard walking up. A to znamenalo, že 3 hodiny je těžká chůze nahoru. And then also to come down. A pak se ještě muselo sejít dolů. that was not something just sense gratification. Nebylo to jenom smyslový požitek. So the family shouldn't seek some sense gratification outside of the temple. Rodina neměla hledat požitek mimo chrám někde. To je moje poselství. Yes. So if family goes together somewhere, it shouldn't be sense enjoyment. Když ta rodina má jít někam, tak by to neměl být smyslový požitek. It should be one kind of training. Mělo by to být vždycky nějaký trénink. Yes, and father of course should be very strong personality. A otec by měl být silná osoba. Because then he'll be respected by children. A to budou děti respektovat. If children have this feeling that they can manipulate their father, they will not be felt secure in their life. A když prostě se cítí, že jsou manipulovány tím otcem a tak dále, tak se nebudou cítit bezpečně. Because father is their natural protector. Nebo, no, tak otec by měl být jejich přirozený ochránce. And if they have the feeling that they're more powerful than their father, then they don't feel secure. They're insecure in their life. Když nemají toho silného otce, tak prostě se necítí bezpeční a cítí se jako ohrožení. So this is the duty of the father to be very strong personality, especially in this crazy age when everything is mixed up and no one knows who is woman and who is man. A to je velice důležitý, tato role otce, zvlášť v dnešním věku, kdy vlastně lidi jsou tak zmatený, že už ani neví, kdo je muž a kdo je žena. And of course, wife also respects strong husband because she seeks strong personality. Žena taky potřebuje silného manžela, protože vyhledává silnou osobnost. Because she also needs protection. Taky potřebuje ochranu. She also should not be allowed to manipulate her husband and send him around.
A ona taky jako by neměla manipulovat svého manžela a takhle s ním jakoby zametat. So if she feels that she's more powerful than her husband, she will also not be satisfied. Pokud ona cítí, že je silnější než její manžel, tak bude taky nespokojená. So this is the duty of the father, to be really strong personality. To je povinnost otce být velmi silnou osobností. That doesn't mean that he's aggressive. To ale neznamená, že je agresivní. But powerful. Ale je mocný. So yes, this really heavy responsibility. If man wants to be responsible, he has great responsibility. A muž by měl být zodpovědný a má velikou zodpovědnost. Because today's society supports rascal men, not responsible men. Dnešní společnost podporuje darebáky, ne zodpovědné lidi. So to be a responsible man is extremely hard. Být zodpovědným mužem je velice těžké. And today's society wants to destroy responsible and especially strong men. A dnešní společnost chce zničit zodpovědné a zvláště silné muže. So it is against society if one wants to be a strong personality. Je to proti společnosti, když člověk chce být silnou osobností. Yes, but it is only way to establish a healthy environment, a spiritual environment at home. A je to možné jenom, když je udržováno správné duchovní prostředí doma. And that's it. This was our program at home, and at least and we should teach our children to chant the holy name even before they are born. Takže to je tak nějak takový byl náš program doma. A měli bychom učit své děti zpívat svaté jméno ještě předtím, než se narodí. That means that we are very strict in our sadhana even before the children are conceived. Že jsme striktní ve své sádhaně ještě předtím, než ty děti jsou počaty. And then when they are conceived, they should feel in the mother's womb this sadhana rhythm, this sadhana shadow. They already are introduced to this within mother's womb. A už v tom matčině lůně už by měli cítit a navnímat ten sadhana režim, který ona vykonává. And then, and of course, mother should also chant regularly and focus just on chanting and so on. Matka by také měla pravidelně čantovat a soustředit se jenom na to zpívání. And when child is born, he or she should be breastfed, and mother should chant the holy name while breastfeeding. A když se dítě narodí, to by mělo být kojeno a během toho kojení by ta žena měla tomu dítěti vždycky zpívat Mahamantru. So we can hear from many mothers that they don't have time for chanting, and this is completely ununderstandable for me or my wife too, because the child needs attention all day long, and so mother can chant the holy name all day long. A matky často říkají, když mají dítě, že nemají čas čantovat. A to je pro mě, pro moji ženu nepochopitelné, protože to dítě potřebuje neustále pozornost té matky a proto ta matka mu může neustále zpívat svatý jméno. Yes. For example, when child is newborn, he usually needs to eat every 2 hours or so, and so mothers can chant the holy name very often. A to dítě potřebuje, když je novorozeně, nakrmit každý 2 hodiny přibližně
Takže velice často ta žena může zpívat svatý jméno přitom. And this is extremely important because this holy name will go to the child with his mother milk. A to je velice důležité, protože to svaté jméno vstoupí do toho dítěte s tím mateřským mlékem. And this goes much deeper than any philosophy. A to jde daleko hlouběji než jakákoliv filozofie. And along with this, the child will connect the holy name with nourishment, with love, with closeness to someone who he loves, with how it's called, warmth. Dostává tu výživu s tou láskou a s tou vřelostí. And nourishment. Výživu. So this is extremely important that mothers should chant the holy name and breastfeed the child. This is crazy idea of new order that fathers should also feed the child through these flasks. A matky by měly vždycky krmit to dítě kojením a měly by přitom vždycky zpívat svatý jméno a je samozřejmě úplně šílený nápad, který dneska se stává, že je prostě nařízení, aby otcové taky krmili to dítě z flašky. Under the pretense that they should help the mother. Pod rouškou toho, že by takto měli pomáhat těm svým manželkám. Yes, because this is her mission. To care for a newborn child, and the child, especially when so small, he or she needs attention from mother. A to je velice její mise, aby takto vyživovala a postarala se kompletně o to dítě, a když je to dítě velice malý, tak potřebuje pozornost zvláště matky. And when the children are more when they're 5 and more, and even before, when they can walk around, they always need also the presence of father. A ti chlapci potřebují takovou samozřejmě mít i tu přítomnost toho otce kolem. Not just boys, also girls. A samozřejmě i holky. Yes, so this and we should introduce chanting when the children can walk around, and when they wake up, we can put them in our laps and explain them that now is time for chanting, and we can chant in their ears, and they can have small japamala. And of course, when they're not 5, when they have enough, they go and play, no problem. But they already should have this program. A když čentujeme, tak ty děti můžou čentovat s náma a můžou mít i malou japamálu, a můžeme jim čentovat do ucha, už sedí s náma, my jim čentujeme do ucha a tak dále. Když už toho mají dost, tak si můžou i na chvíli hrát, ale měli by už jakoby zažívat tady ten program. And when he's 5 years old, then this regular chanting is introduced, but not on rounds, but on time. Because if we teach them to chant on rounds, we will teach them to cheat. Potom tak do těch 5 let, a od 5 let potom už by měli mít nějaký jakoby čentovací povinnost, ale ne na kola, ale na čas, protože jakmile to bude na kola, tak ty děcka se naučí podvádět. Yes, and they should also read regularly themselves, and they should have the same program as parents. A měli by pravidelně číst postupně a měli by mít vesměs podobný program, jako mají rodiče. Stejný. Yes. But of course adjusted, not so much time. Ale přizpůsobený, ne třeba tolik času. Yeah. Hare Krishna, this is
all I wanted to say. What I remembered is that is important. Do you have any questions? We said that we should have questions and answers also. Takže to je, co jsem chtěl tak nějak říct ještě. A jestli máte nějaké otázky k tomu další. Yes, please. Some controversial points, so some controversial question. Yeah. This one, I don't know how to frame it properly, you can check me, but I don't want to sound improper. You mentioned the Padayatra, we have very nice Padayatra in Czech. Yes. And I mean, there are a few technical points why we don't feel comfortable to send our kids there. Oh, really? Because they get association of little grown up kids or teenagers who do some things which we really don't want our kids to be exposed to. And often it happened that there was some dating going on behind at night between teenagers and youngsters, and those girls are like models for the young girls. Yes. And then they see they're like this, and so we just, even we would like to, Yes. we just can't really risk that. So if I don't tell this and just and you say this, then Yes. they will say, part of the group say, okay, Prabhu said, Yes. nice Padayatra, we should send the kids. Yes. But there is also some other consideration. Yes. So I wanted just to mention this, you can maybe... I couldn't imagine this. jsem si ani nedokázal představit něco takového. Já jsem říkal, že jako třeba bychom rádi posílali děti na Padayatru, ale máme trošku obavu, že prostě se tam sdružou někdy dost volně chlapci a kluci v 12letém období, anebo jsou tam děti už jako dospívající, nebo to starší než naše děti, ale který třeba dělají různé věci, kterými bychom jako nechtěli, aby naše děti byly vystaveny, takže tímto způsobem jsme vlastně se zatím rozhodli, že v tom nebudeme opatrní. Yes, this is certainly a problem. We didn't have this problem because our children were in generation of the oldest children in society. A my jsme neměli tady ten problém u nás, protože oni nebyli v tady té generaci, v té společnosti. They didn't have more senior teenagers to look as role models. A neměli tam ty teenagery nebo starší děti, které by vzlížely jako po svých modelech a vzorech. So there may be a solution that we speak to our children about this before we go there, and that we that we demand to go to bed with us, and they sleep together in the same place as we do. A může tam být nějaké řešení na to, že prostě my to těm dětem našim jakoby řekneme, že taková je situace a chceme, aby spali vždycky s námi. So we don't leave them alone. Aby jsme je nenechávali o samotě. And yes, this was also our program. That everything we did, we did together, our family. To byl taky náš program v rodině, že to všechno, co jsme dělali, tak jsme dělali společně. For example, if there was Maha cleaning of the temple, we went together, everyone, even small children. A když bylo Maha čištění chrámu, tak jsme šli všichni, i malí děti. And when there was need for cooking in the kitchen, we went all, even children.
Když byla potřeba vařit v kuchyni, tak jsme šli všichni, včetně dětí. Not that just I would go or my wife and children would spaced out. Ne, že šla moje žena nebo já, a potom si děti byly space out. So they should know that they should be engaged in devotional service. Měli by být zaměstnány v oddané službě. And also at home, they should also care for the deities. They should be fully engaged as any other member of the family in every aspect of service. A doma být zaměstnány ve službě božstvům a v oddané službě jako každý jiný člen rodiny mít svoje služby. So, yes, if this is a problem, then parents should be even more strict. A pokud tohle je problém, tak rodiče musí být ještě striktnější. And this means, of course, that the whole family goes to such program, for example, Padayatra. Například může jít celá rodina na takový program, jako je Padayatra. Not just children. Nejenom děti. And that children are even before they go, that they should talk with them that we can go, but only under this strict condition that you are always with me, especially go to bed at time with me and no spaced out after bedtime. A tak můžeš tam mít za určitých podmínek, že budeš vždycky se mnou a budeme spát v určitou jasnou dobu spolu. And to get up early in the morning to I don't know at what time do they have Mangalarati there? No There is Mangalarati. at 7 program altogether. There is no Mangalarati. Okay, at 7 starts the program, so they should get up at least at 5 and chant their rounds till morning program. A musí vstát brzo, třeba v 5, aby mohli zpívat kola před programem. And they should read regularly also in Padayatra. A regulárně číst i na Padayatře. Yes, and yes, if this is possible to introduce such discipline, then maybe I don't have this experience. Maybe what do you think would be beneficial? It could be, but there is of course more to that, more inputs and considerations. Yeah. I just, you don't have to, because this is very specific. I think understood the principle that we should try to go and adjust to the situation if it's possible, but also protect the children and also ourselves. Yes. Because I mean there can be some other things which, like for example, sometimes part of the group will go, for the ice cream to the shop. Yes. And then the children will see that, and even adults are doing this, and then there will become a tension. And we are also different. adults do this? Even adults, yeah. Krishna. That was not That done is- in Slovenia. That is very normal nowadays. If you say something like, why not? They say it's vegetarian, it's like there is nothing, no ingredients, like which is not Yes. bona fide. So this is just, we buy it, and so that our children are not Fanatics. fanatics, or they are not like bereft of the pleasure which other children have, so they don't, and when they are adult, they don't complain that, oh, you did not give me this. So that the mentality, and even they eat this oplatka, this cookie in which it is put, this korno, which is baked actually, like bread. Yes. But they don't consider it like that, so what is wrong in it? There are no eggs in it. And if you say something that we don't want it, then actually we are looked upon as fanatics, or nuns from Nava Gokula came with the kids, the Jeptiška, the Christian nuns, Yes. and they're not mothers. And it becomes a little Tense. tense, and also kids can have two
like ways to go. Either they consider themselves something better, Yes. and they can't really think deeply, okay, we are humble Vaishnavas, like they can, but still the tendency is there, or I want to be like them also. I want also to enjoy so freely and mix with them, because most of them will be like this, and there will be 3, 4 like cannot do anything. So it looks little strange. It does not fit together. Yes, I understand. That's why I was stressing this, that they should have sweets at home, very good prasadam, that they would never consider to have outside any food. Proto já jsem to zdůrazňoval, že je dobrý mít, aby měli jakoby doma sladkosti domácí, aby nemuseli vůbec zvažovat, že nějaké jídlo by mohli kupovat zvenku. Because this is really also against my principles, and I can see that the devotee parents, they do buy these things for children, and I consider this crazy. A je proti mým principům, a já vím, že oddaní rodiče kupují dětem tyhle věci a považují to za úplný bláznovství. And against all principles of healthy spiritual upbringing of children. A to je proti principům veškerého zdravého výchovy dětí. And one more consideration is that we do not allow any contact with screens for the kids. And many of them have a normal approach. Smartphones and like that. Yes. But we want to keep our kids completely aloof. Yes, this is also very important. This is one thing that I forgot to mention. Yes, the kids shouldn't have contact with screens at all. Not some crazy place. Nothing at all. Takže to je stejně tak já jsem to neřekl, tak se snažím jako zdůrazňovat, aby ty děti neměly žádný kontakt s displejema. Nula. Yes, this is extremely important. To je velice důležité. How you do if, for example, there are videos with Prabhupada? So do you allow them to see some with your presence, or is there any way how they can? Yes. If we are together, we can watch. That's awesome. Of course, Prabhupada's videos or any devotional video, no problem. Takže jo, pro oddaný video, jakože s rodičema se podívat třeba něco o Prabhupádovi nebo tak to se samozřejmě může. So, Hare Krishna. Anything else? Ještě něco? Shila Prabhupada ki jai, Gaura Bhakta Vrinda ki jai, Krishna Balaram ki jai, Nitai Gaur Premanand.